kind of girl that hid my face. So afraid to tell the world what I've got to say. But I have this dream right inside of me. I'm gonna let it show. It's time to let you know. To let you know. This is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let the light shine on me. Now I found who I am. There's no way to hold it in. No more hiding who I wanna be. This is me. Do you know what it's like to feel so in the dark? To dream about a life where you're the shining star. Even though it seems like it's too far. To say, but I have this dream right inside of me. I'm gonna let it show. It's time to let you know. To let you know. This is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let the light shine on me. Now I found who I am. There's no way to hold it in. No more hiding who I wanna be. This is me. Do you know what it's like to feel so in the dark? To dream about a life where you're the shining star. Even though it seems like it's too far away, I have to believe in myself. It's the only way. Yeah.
největší, na největší naštvání nájezdy to umí právě výborně Martin Kaut. Ten je výborný na ty nájezdy, šikovaný strašně. A asi toho bych nechal, no, změněný. A střely třeba? Tak já si myslím, když se tady zeptám, kdo má je točit střelu z Pardubic, z chlapů. Sikora. Tak asi víte, kdo. A jako nejpřesnější? Nejpřesnější? A Peťa Sikora má taky hodně přesnou. Ale nejpřesnější... Rostě Maroš to umí trefit dobře. Rolas taky to umí trefit dobře k tyčkám. Podvíkou. Teď bych musel zabrouzat, teďka přesně ti neřeknu. Kdo úplně přesně, to měl nejpřesnější. Už celkově ve chlapech prostě ty střely jsou přesný, takže hodně ví. A to jsou za nejhorší úraz jakoby v bráně? Nejhorší úraz, když mě při zákrku spadli na nohu a měl jsem natržený po straní pas. Asi s Kácou. S Kácou se baví víc. A když to byl Kali, tak s Kalim, protože jsme tak přibližně věkově stejně. No. No? Jaké je vaše nejoblíbenější značka oblečení? Oblečení, tyjo, tak já nevím. Já jsem tak všechno, jako na nějakou vyloženě oblíbenou značku nemám. To se mi líbí, tak jako víš, jak to vypadá. Ty chlapi jsou a byli fakt jako výborní. Ať to byl pan Sekera. Pan Uher, pan Franěk. Jako fakt tady byli výborní trenéři. Přijde to chytat na náš trénink? To já nevím. Chtějte zkusit na střely. To se musíme domluvit tady s vedením. A s trenérama. Byli jsme v Buffalo v Americe. A to město bylo takový nějaký, než tam bylo minus 17 stupňů. Co tam foukalo, že jsme byli na hotelu zavřený a vlastně akorát kluci hráli na PlayStation nebo takhle, takže nic jsme museli. Cože? Teď vlastně to tenhle rok, no. 2017, 2018, na přelomu roku, no, to bylo. Já se musím přiznat, že jsem nevěděl asi ani jeden zápas, viděl jsem kousek finále, akorát, a to taky v letadle. Ale jinak jsem to vůbec nesledoval ten fotbal. Jo, nevím, tak teď se mi poslední dobou líbí ten Vasilevský, jestli víš, Tampa Bay, ten brankář, ten se mi líbí. Jako od každého se snažím brát něco, no, ale že bych vyloženě jako plně obdivoval, to asi ne. Ale líbí se dneška poslední dobou ten Vasilevský.